Rorschach más mielőtt nem élszom a szemicskózba. Itt a krász. Mi? Most az őzet csinál az ambizet. Talán nem. Köszönöm, de mondtam, hogy mi is kérdezt köszönöm, de mondtam, hogy rubrik. Köszönöm. Mondtam, hogy mi is kérdezt köszönöm, de jste na hovno herci. Úsměv, mámo. To myslíš vážně? Myslíš, že mi je do smíchu? Ale fakt se uvidí krkám. Nikomu není do smíchu dnes. Já řeknu tu básničku, jak jsem si ji připravil. Řeknu tu básničku, jak jsi si připravil. Rozkoš.
Počkej, mami. Josef nezval rozkoš. Je jako brána tajemná. Je jako brána tajemná. Ta voda rozlehlá. Co prací svou, z útroby přírody jsme dobili. Ryby tam skáčou ve vodě. Říkám tu básničku, co jsem si připravil, mami. Ryby tam skáčou ve vodě a všichni jsme zcela v pohodě. No to nahrávám do filmu, mámo. Dopomíná, že nedoslouchám. Ještě jednou. Josef nezval rozkoš. Je jako brána tajemná, ta naše voda nádherná. Když... Počkej. Ne, jsem si splet odliv a příliv. Pavel nezval rozkoš. Je jako brána tajemná, ta naše rozkoš nádherná. Rozverná. Oni do prdele, já to takhle neřeknu. Tak to řeknu. Mám závěrku do soutěže. Tak jo, dobře. Tati, můžu říct tu básničku? Pavel nezval rozkoš. Máš si to dělat sami? Ne, ne. Rozkoš je přehrada. Můžu říct přehrada rozkoš, protože někdo by si mohl myslet, že to je jenom rozkoš. Na co ty nemyslíš? Pavel nezval rozkoš. Je jako brána tajemná. Ta naše voda nádherná. Ryby tam skáčou ve vodě. Rybáři sedí na břehu, to území, když pár vesnic jsme zatopili, abychom tohle krásné rekreační místo pro naše děti vydobili. Řekl jsem to celý. Chceš taky můžeš dát jednu? Já si připravím někdy a potom měříš na tu sněžku. Jestli bude ovšem vidět teda, že tak udělá. To je krásný je to. Jo, a je tu vidět, Martine, i pěkně ten kemp, tak to ti nebudu tady překážet a dívu. Ten tak dopadá pěkně, je to fakt nádhera. To nemusíme nikam schodit. Slyším hýčkoka. Ty jsi chtěl pořád, Martine, zvířata, pojď se, jak tam plavou. Seru na zvířata. Důstojně. Já jsem chtěl nějakého velkého dravce, víš? A ne pár připostraných kachen, který vrávoraj na vodě. Já myslím, že jsem chtěl kormorána, to byla kachna. Tak se na to podíváme. No, kdo ví, hele, tam je fakt sněžka vzadu vidět. Prosím? Kdo ví ta sněžka, zkusím přitemnit. Je tam vidět, Martine, sněžka? No je, ale to nezabere ta čička. Velké kolo, který si mi ho dáte ještě. Asi mi zamrzla kamera, kurva. To víš, že je vidět, ale... Zaostři se. Sněžku to nedá, ale... Tady je ještě nějaký kopec. Proti tobě, Martine, ta věž vodárenská, to vždycky fotíme tam z kempu. Kdo dělá ten bordel? Který ptáci? Tamhle vpravo. Ale to je takový malý hejno, nemůžu dělat tak velký bordel. To jsou asi divoký kašení. No. Nešli si je vystříleli. Neškrundejte. Tady musí být vidět. A není. Není tady, je. To přesvětlení. Teď bych měl být na ní, no. To, ale zaberu loďku, ta vidět bude. Myslíš, že, ta, že ji tam nebude vidět? To jo, ale to říkej kameře, tati. Loď je vidět perfektně.
ještě veš kousek. Stůj, teď ti pašíš mi kosa, do prdele to je svět, ty vole. Jsem ti řekl nepěc. Nevidíš kosa, tati? Máš prak? No, stačí vzduchovka. Hele, jak se tam... No, řeknu vám, orel to není, ale... Kam jde tak... Tak jo, ale musíš opravdu. Ale musí být to tebe. Tak stůj, ne, to musíš na kameru. Na divoká, letěla z vysoka, přišel na ní střelec, střelil jí do boka. Ach, mé malé děti, nedělají škody, plavou po voděnce, napíjí se vody. Máš dobře připravený, mámo.